Bosna a Hercegovina, Radovan jezero. Jako obvykle, když někam jedu já, tak je tam mlha, nebo tam prší. Všichni ostatní tam mají hezky a mají tam sluníčko. Takže jako obyčejně koupačka nebude. Takovej nešvár, který je asi úplně všude. Nejvíc, co mi štve, takže je to hned vedle našeho kempiště. Je to tady takový kousíček ve vršku, tak jsem si toho prvé nevšiml. Nerad kempuju někde, kde jsou odpadky nebo nějaký zbytky odpadků. Prostě mám rád přírodu. A když s sebou něco do přírody vezmu, tak všechny odpadky si sebou zase odnáším. Jak to šlo? Snědl jsem melouna. Snědl jsem melouna. Doufám, že je špinavá jenom od hlíny. Jirka šel chytat ryby. Tak, tady je. Teď se mi to jak zamotalo. Dejte, to je velká mega ryba. Co to za rybu? Ne. Podrž mi, ať se nehýbe. Prostě ryba, no. Nějaký plevel. Jo. Tak ji tam zase pustíme zpátky. Tak. Vývoj, to si to tam zachytila pěkně. No. Vývoj. Jsi opatrný, co tam. Vývoj. Patrně. Počkej, nespoký to znova. To má ten zpětný háček, takovej, ten. To je blbý. To by to pán. Tak, rybka, ježiš, tam má hubu. Tak, už ji tam. Po mém úlovku malé ryby. Přiznám se, že jsem to trochu vyhecoval, ale táta se pokouší chytit rybu. Teda, ještě se nepokouší chytit rybu, teprve teď se pokouší dostat nástrahu na háček, ale brzo se to snad povede.
No už máme půlku vína za sebou, tak jsem na to zvědavej, co se bude dát chytit. Za chvilku bude ryba. Těho to nedrží. Protože to musíš dát na celý ten háček a nechat koukat jen tu špičku. Už je docela tma? No, tak to mám dost velký valný mínění. No, tam to těžítko je moc blízko. No to těžítko je dobrý, já jsem na to chytil rybu. No, právě to spadlo kamsi do vody. Budu pokračovat v relaci, až bude tahat toho sumce. Pojď, vejš. Ole, to je ta samá ryba. Tí blbeně těžíček chytá po druhý. No, dětě, ne. Tak je vidět, že my bychom se v přírodě uživili. Pěkně chycená. Hopi.